Skupina Nova uvádí. V tomto díle tuningových válek se tým All Stars utká se svým dosud nejnáročnějším soupeřem. Dokážeme vytunit, upravit a našlapat cokoliv, co má kola. Se soupeřem, který dokáže držet krok ve všech ohledech. Postavíme nejdrsnější auták, jaký kdy viděli. All Stars tým se ale ničeho nebojí a vrhá se do úkolu s ještě větší vervou. A jak se oba týmy snaží se navzájem trumfnout při přestavbě klasického amerického vozu, dostávají se nebezpečně blízko k časovému limitu pro dokončení úkolu. Hrůza, nechce se mi tomu věřit. Boj do poslední chvíle. Tentokrát to nezvládneme. Makejte, přidejte, rychle! Ale jak roste napětí, Je potřeba se rozhodnout. Nemáme čas. svedou někteří Dodělej ten vnitřek! Sakra, dědu háje, nech mě bej. boj mezi sebou. Akorát si děláš do huby, hošánku. Jo, já nadělám do huby tobě, tak to zkus ty. Rajno! Když jsem se naposledy porval, tak vezli někoho do špitálu. Tuningové války právě začínají. Tak se ukažte. Tohle je tým našeho pořadu. All Stars. Jsou nejlepší ve svém oboru. Každý týden soutěží s dílnou z nějakého malého města. Soutěží se po dobu 72 hodin v přestavbě auta. Když vyprší čas, tak se 3 světově uznávaní porotci podrobně podívají na každý detail upravených vozů. Pokud vyhrají vyzývatelé, mají možnost si domů odvést obě auta. Když prohrají, jedou domů s prázdnou. Toto je ta nejdivočejší televizní soutěž v přestavbě aut. Sledujete tuningové války. Zdravím vás, jsem Mark Istuk. Vítejte u pořadu Tuningové války. Je to nejbláznivější a nejnáročnější soutěž v přestavbě aut, jakou jste kdy měli možnost vidět. Cílem je radikálně přeměnit zatím neznámý typ auta na špičkově přestavěnou káru. Během 72 hodin. Než vám ukážeme auta tohoto týdne, představíme vám týmy. Začneme s týmem tuningových válek All Stars. Sestava All Stars týmu. Rich Evans, vedoucí týmu. Tommy Ichi Otis. Lakování. Rhino Templeton, lakování. Nikolájencová, motory a mechanické práce. Joel Hoffman, odborník na motory. Ian Russell, mechanik. Tina Sharpová, interiér. Scott Owens, interiér. Přátelé, zdravím. Takže, teď se podíváme na tým vyzývatelů. Gearhead Garage. Přijeli ze Sacramenta v Kalifornii. Tahle partička chce dokázat, že jsou lepší než All Stars. Sestava vyzývatelů. Jason Walrod, vedoucí tým. Sean Kett. Interiér. Merton Perkins, odborník na motory. Derek Carlson, lakování a karoserie. Jonathan Lusic. Nápravy a elektroinstalace. Dave Fons, odborník na elektroniku. Brandon Borman, karosář. Mike Sperman, jinak zvaný Bix. Holka pro všechno. Děláme jedny z nejdrsnějších autáků. Z každý výstavy, na kterou jedeme, si vezeme cenu. Po každý, když se závodí, jsme mezi nejrychlejšíma. Charakteristickým rysem Gearhead's Garage je kombinace staré školy s moderníma technologiemi. Rádi stavíme silný stroje ve špičkovém provedení. Vezmeme starý Camaro, vrazíme do něho moderní motor se stříkačkou a kožený sedačky, aby skvěle jelo a vypadalo. Tuhle soutěž musíme vyhrát, zasloužíme si to. Děláme to už dlouhý léta. A teď přišel konečně okamžik, kdy se můžeme předvíst, aby z toho taky něco bylo. Gearhead Garage je tady, aby si nás lidi všimli. Jsem z téhle soutěže totálně odvařený. Všem nám to změní život. Jsme připraveni. Hoši, vítejte. Konečně přichází okamžik, na který jste čekali. Autem, na kterém budete všichni příštích 72 hodin pracovat, je... Chevrolet Corvette z roku 1976. Když vidím Corvetu, jsem absolutně spokojený. Je to přesně podle našeho gusta, je to dokonce ročník, na kterým děláme nejvíc. Corvetta. Nudná kára.
Myslím, že dokážeme dát dohromady něco fakt hustýho. Korveta z roku 1976 je třetí generací proslulého vozu. Někdy se jí také říká série 3. Jednalo se o první korvetu s odnímatelnými střešními panely. V roce 1979 tento typ překonal všechny předešlé prodejní rekordy, když si jej koupilo přes 50 000 zákazníků. Když vidím Bixovo tetování na předloktí, tak si musíte být sami sebou opravdu jistí. Tetování vítěze, přesně tak. Přátelé, má tam nápis tuningové války. To je od něj docela troufale, ne? Když si dáš vytetovat jméno holky, tak to taky nosí smůlu. Bixi, doufám, že toho nebudeš litovat, ale obdivuju tvé sebevědomí. Ještě jedna důležitá věc, než začneme. Jakmile spustíme hodiny, tak začíná souboj o motor. Tým, který první dostane své auto na zvedák, vymontuje motor a přesune jej do tohoto čtverce, si může vybrat jeden z těchto dvou fantastických osmiválců. Motor číslo 1, Stroker 383. Osazený jedním karburátorem se standardním sáním a má výkon 420 koňských sil. Motor číslo 2, taky Stroker 383. Ovšem se 2 karburátory a vnějším sáním a výkonem 480 koňských sil. Nastavte časomíru na 72 hodin. Vám, týmy, hodně štěstí, protože tuningové války právě začínají. Rovnej to. Tak dělej. Vymontovat motor trvá obvykle několik hodin. Ale naši soutěžící ho budou muset z vozu doslova vyrvat, pokud chtějí úkol splnit co nejrychleji a získat ten kvalitnější motor. Motor se 2 karburátorama vypadá drsnějc. Když vedle vás zastaví auták, kterýmu tenhle motor trčí ven, řeknete si, hergot. Potřebuju 10 a 7 16. 7 16 tady. Tak polez ven. Vyzivatelé si musí pospíšit, Ve spodním šupleti máme pilu. pokud chtějí držet krok s týmem All Stars, který se blíží k získání kvalitnějšího motoru. Bacha. Jo, vyhoď tu mrchu. Jedeme. Šoupni to. Dál to nejde, kámo. 12 minut po začátku soutěže musí All Stars tým řešit nečekaný zádrhel. Za něco to tam drží. Zkoušejí vyndat původní motor společně s převodovkou. Jenomže v tomto typu korvety je všechno uloženo velmi natěsno. Motor se zachytává o další součástky a nejde vyndat ven. Podrž to, sakra, ještě je tam vejfuk. Podej mi pilu. Vadí objímka. Koukám, že All Stars zkoušejí motor vytáhnout z auta i s převodovkou. To je u korvety docela složitý. Vypadá to, že vyzivatelé naplno využili problémů All Stars a dotahují se na ně. Nemůžeme motor dostat ven. Koukám na vyzivateli, jak mají zaháknutý jeřáb. Všichni jsou pod tlakem. Už to sakra vyndejte. Zadek je volnej. To nikdy nezvednem dost vysoko. Pusťte ho zpátky dolů, protáhnu to kolem. Moment, chytnul se o hadici. Je to velmi těsné. Dokážem to. Těsně se s tím perou. A jak se blíží konec tohoto úkolu, je jasné, že zvítězí ten, kdo použije hrubší sílu. Tak dělej, zaber. Jeď. Sakra, ten jeřáb stojí za starou belu. Dělejte! Jo, už to leze. Nahoru! Jedem! Jo, jedeme, fofrem. Bacha! Všichni vší silou páčej, tahaj a tlačej. Už to sakra vytáhněte! Tak zaberte! Povoluju vytahováky. Jason sedí na motoru. Pilar řve jako o život, ale máme to. Pusťte to dolů, ať nespadne. Dělejte, pohyb! Jsem fakt naštvaný. Měli jsme to zvládnout. Chtěli jsme motor vytáhnout v klidu a ne to rozmlátit jako oni. Dopadli jsme, jak jsme dopadli. Už vám dáváme kapky. Vyhráli jsme lepší motor. Náš auták tak bude rychlej, drsnej a frajerský. All Stars, vyhráli jste tuhle část. Jaký motor si vyberete? Dvojitej karburátor. Dobrá, a teď? Sklad dílů je otevřený. Ve skladu naleznou oba týmy všechno, co mohou potřebovat k radikální úpravě korvet.
Závěsy kol, různé nápravy, převodovky, ozubená kola nebo pružiny. K dispozici je i široká škála sportovních pneumatik. Tenhle veterán je pořádný zvíře a my z něho uděláme ještě větší. A proto bych vzal co nejširší gumy s co nejnižším profilem. Ze všech součástek, které jsou ve skladu, jsou zřejmě nejžádanější disky s chromovými středy. Lze je totiž lakovat a přizpůsobit k obrazu vozu. Ichi se dostal k diskům jako první a vzal ty, o který jsme měli zájem. Ichimu se podařilo získat jeden pár disků. Ale dřív, než ukořistil ten druhý, tak mu jej vyzývatelé vyfoukli, aby ho naštvali. Hele, vy budete stavět šestikolku. Já jsem tyhle držel první. Sakra, máte tam 6 kol, o co vám Co jde? se děje? Máš gumový mozek nebo co? Já je zabavuju a konec. Chudáku. Nezblázníme se, že nám Ichi ty kola čmajznul. Ty, co jsme si vybrali, jsou taky dost dobrý. Jakmile mají týmy pohromadě všechno potřebné, mohou učinit první z 5 kroků, které vedou k přestavbě vozu. Design, interiér, montáž a nápravy, instalace motoru, lakování, kompletace a instalace interiéru. První je na řadě design. Už víš, co s tím chceš dělat? Mluvili jsme o jednom reflektoru uprostřed, který si vezme na starost Scott. Kyklop. Scott přišel s úžasným nápadem. Bude to něco jako kyklopová lepka. Z čumáku uděláme dominantní prvek. Trubky povedeme pěkně na boku. Ian udělá návrh a pak to dáme dokupy. Jestli bude čas, tak mám v hlavě docela dobrý nápad. Použijeme motivy lebek, aby to fáro bylo ve výsledku drsný a zlý. Víš, jak to vypadá? Jak? Jako vítěz. Jo! Jdeme na to! All Stars! Tohle musíme domyslet. Já navrhuju uříznout vršek, předělat zadek. Cokoliv, co má kola, dokážeme vytunit, upravit a nadupat. Jakou použijeme barvu? Červenou. Jo, červená je dobrá. V zásadě chceme po designové stránce vytvořit modernizovanou verzi staré korvety. Odřízneme zadek a dáme mu novej tvar. Bude jako moderní veterán. Postavíme nejdrsnější auták, který kdo viděl. V následující fázi oba dva týmy co nejrychleji původní auto rozeberou. Je to venku. Jakmile s tím budou hotovi, mohou začít tvořit. Oba týmy nyní čeká druhý krok. Interiér, montáž a nápravy. V obou týmech se horečně pracuje. Vrtá se, řeže, brousí a sváří. Ačkoliv od začátku soutěže uplynulo již 15 hodin, nikdo zatím nemyslí na spánek. Zvláště ne Scott, který začal realizovat ambiciózní plán modelace předku vozu. Chci udělat něco neobvyklého. Jen jeden reflektor uprostřed čumáku, po stranách ornamenty a nejspíš nějaký výřezy. Na bocích bude asi taky sání, všechno v agresivním stylu, drsňácký auták. Realizovat tento koncept během 72 hodin nebude snadné, ale od porotců to může přinést body za styl. Zatímco si celý All Stars tým hraje s předkem vozu, tak Ichi není ani trochu spokojen s návrhem zadní části. Co uděláme tady vzadu s tímhletím? Vytvarujem to. Fakt? Chceš tam dát spoiler nebo zvednout zadek? Myslel jsem, že bychom tomu dali takovej hodně drsnej vzhled. Nemám tušení, co chce Rich dělat se zadkem, ale připadá mi, že nic extra nevymyslel. Musíme přijít s nápadem, tohle je k ničemu. Zatímco to vypadá, že All Stars se zadní části vozu moc nevěnují, tak vyzývatelé ji naopak kompletně předělávají. Chceme předělat celou zadní část, dáme tomu trochu dramatičtější vzhled, aby vypadal líp než originál. Rozhodli se vymodelovat celý zadek korvety z tohoto jediného plechu. Aby to dokázali, potřebují válcovačku. Protáhni to válcovačkou. Válcovačka je jednoduchý stroj, díky kterému se z rovného plechu vytvoří hladce a pravidelně zaoblený. Tento proces se nazývá válcování. Na tu novou zadní část se fakt těším. Derek si s tím vyhrál a vypadá to dobře. Už to nabírá obrysy. Myslím, že to vypadá dost dobře. Uplynulo 24 hodin a oba týmy současně se nyní dostávají k montáži motoru.
All Stars ovšem za svými konkurenty zaostávají, protože se snaží namontovat motor i s převodovkou. Kde to sakra zase drží? Kouknu a vidím, že se All Stars snaží nacpat dovnitř motor i s převodovkou. To je fakt hodně složitý, jestli nechtějí poškodit sání a sklolaminát na protipožární přepážce. Ještě to musí prolíst tudyma. No moc jim to nejde. Vyzývatelé jsou toho názoru, že bude mnohem rychlejší instalovat motor a převodovku zvlášť. Když jsme nedostali jako první motor z auta ven, tak ho první dostaneme dovnitř. Jsme tam, baby! Vy jste ho měli první venku, my první vevnitř. Co to tam děláte s tím páčidlem? Jako tým je chceme trochu zastrašit a dát jim najevo, že to myslíme vážně. Na ty si musíme dát bacha. Vyzývatelům se podařilo nandat motor a tím završit třetí fázi přestavby. Teď mají před All Stars jasný náskok. Čas všem neúprosně běží. Vyzývatelé přehodnocují původní design přední části vozu, protože ve srovnání s Kyklopem All Stars vypadá dost nezajímavě. Náš předek vypadá jako jejich zadek. Nudně. All Stars se soustředují na montáž předního reflektoru. Vyzývatelé jsou ve stejné fázi. Chceme All Stars trumfnout, oni se nebojí dělat bláznivý a nečekaný věci, takže my do toho musíme jít stejně jako oni. Víš co s předníma světlama? Ne, abych řekl pravdu, tak nevím. Bixi, kámo, přestaň chvíli makat. Co uděláme s těma reflektorama? Máte to nějak vymyšlený? Ty přední? Jo, kámo. Ne, člověče, nemám tucha. A proč se Bix chová, jakože jo? Máme plán? Bix má plán, ale nechce mi o něm říct. Začínáme se dostávat do skluzu. Musíme tam ty světla dostat co nejdřív. Tak dobře, mám to vymyšlený takhle. Bix chce na předek auta použít část původního zadního nárazníku. Vyřízneme tyhle dvě díry, vložíme 2 sady reflektorů a celý to vsadíme do spodní části čumáku. Ostatní členové týmu si nejsou jisti, zda výsledný efekt bude mít pozitivní vliv na vzhled předku. Když jsem s tím seznámil celý tým, mysleli si, že jsem se zbláznil. Bude to fungovat? Jasně, že jo. Bixův nápad je dost riskantní. Strávíme spoustu času řezáním a tvarováním a pak se může ukázat, že to bude k ničemu. A celý to budeme muset předělat. Zabijeme tím plno času a to si v tuhle chvíli rozhodně nemůžeme dovolit. Takže tohle uřízneme taky. Jo, přesně tak. Narveme to sem, změníme tvar a sem přijdou žárovky. Tenhle rezavej šmejt odřízneme? Přesně. Zrovna jsem se dozvěděl, co chce Bix dělat. Nejdřív mi ale vůbec nebylo jasný, jak to vlastně myslí. Přiznávám, že je ten můj postup riskantní, ale i tak to uděláme. To je práce s tím rezavým krámem. Nemyslím, že by Bixův nápad byl něco extra, ale v tuhle chvíli stejně nic jiného nemáme. A je to přední reflektory. Jako by ten auták na tebe couval. Doufám, že ten předek bude vypadat dobře. Jinak si to šeredně odskáčeš. Mezitím All Stars konečně vymysleli, jak do auta dostat motor i s převodovkou. Teď dělají díru do kapoty kvůli instalaci externího sání. Mrkni se na tu lajnu, koukni na ní. Je rovná? Má být uprostřed a je mimo. Tohle asi nikdy nepochopím. Já vím, že to odtud nikdy neuvidíš, protože víko se zvedá nahoru takhle, ale toho řezání se trochu bojím. Myslím, že je potřeba to nasadit na motor. Co ty na to? Musíme mít jistotu, že je ten motor posazený přesně uprostřed auta. Je potřeba to vyříznout, aby se tam dobře vešel. A až budeme vědět, že proleze, můžeme tuhle stranu rozšířit. Teoreticky by měl být přesně uprostřed. Jestli je tu mimo, tak jsme v háji. Chci říct, jestli uděláme tu díru větší, budeme mít na jedné straně větší mezeru a někdo se pak zeptá, tohle je napadlo až pak? Já bych to říznul jen tak, aby prolezly karburátory. Podle toho bych pak zarovnal obě strany, prostě jen kolem nich. Nemyslím, že to víko půjde až sem dolů. Souhlasím s tím, že budou stačit jen ty karburátory. Víc není třeba. Jo, to se uvidí až potom. Ale co bych doporučil udělat jako první krok je...
Pokaždý, když na ně kouknu, tak sem vyzývatelé čučej a měnějí svoji koncepci a části designu podle toho, co vidějí u nás. Chlapi, co pak neumíte být trochu víc kreativní, nebo vás zkrátka baví opisovat, jak jste to dělali na střední? A Jason přichází s riskantním plánem, jak vylepšit kapotu. Chce do ní vyříznout díru a vytvořit tak přímo nad motorem malé okénko. Tohle bude přesně ten rozdíl, který nám zajistí vítězství. Hele, chlape, to není možný. Ne, vážně. Kdo to udělá? Chceš to po mně? Kromě tebe to tady nikdo nedokáže. Najdi si na to někoho jiného, protože já musím dokončit to, co dělám teď. Vypadá to, že Jason chce, aby se udělala díra v kapotě motoru. Je vážně debil, protože vzhledem k času, který máme k dispozici, se to prostě nedá realizovat. Uděláme to, je to exekutivní rozhodnutí. Uděláme. Fajn, řekni někomu jinému. Nedělal bych to. Naši karosáři mají dost. Si to. Navzdory nesouhlasu ostatních členů týmu se Jason rozhoduje svou myšlenku prosadit stůj co stůj. Tohle se prostě udělá a hotovo. To snad ne. Teď už se nedá couvnout. Udělal jsem díru, takže se to musí dodělat. Hergot, chlape. To je idiot. Ukážu ti to. Chce po tobě jenom, abys tohleto odříznul. Okýnko z plexiskla, který vsadíme do víka motoru, se musí uříznout naprosto přesně. Změřím to tady odsud až sem a pak do stejného místa z téhle strany. Je fakt důležitý, aby to byl dokonalý řez. Půjde to tam hodně natěsno a jakákoliv nepřesnost nás může odrovnat. Sakra. Kámo, fajn. Dave, Jo? ten řez jde až do ohybu vystouplý části. Měřili jsme to z druhé strany? Proto jsem mu řekl, ať to nedělá. Říkal jsem mu to. Mert udělal díru, jenže na blbým místě. Dave je naštvaný a právem. Nemáme na spoustu věcí stejný názor, ale tady... Věděl jsem, že to mám obrátit. Nikdy jsem neměl kruci. Je to tvoje vina. Sakra, chlape. Jak se vám to povedlo? Tady jsme si to ze spodu označili. Jasně, ale ty jsi to neměl... Nechtěli jsme to řezat ze spodu, jenom jsme chtěli odstranit ten kus. Dobře, tak jsem to teda podělal. Mert to říznul moc. Teď se budeme muset vrátit o krok zpátky, spravit to a vyříznout to znova. Bylo to přesně podle linky. Jasně, blbě, ale přesně. Mert nás odrovnal. Zatímco se vyzývatelé snaží opravit nesprávný řez v kapotě, All Stars postupují nezadržitelně kupředu. Už mají za sebou přes polovinu práce. Všech 8 členů týmu však do tohoto okamžiku spalo dohromady pouhých 8 hodin. Toto vražedné tempo se pomalu začíná odrážet na jejich výkonu. Náš tým je teď hodně unavený. Poslední dobou jsme postavili pár autáků a docela nás to vyčerpalo. Musíme si dávat pozor. Hou, hou! Seš v pohodě? To je klik. Jenovi se právě smekla flexa a málem mu uřízla pazouru. Seš celej? Jasně. Pár centiáků a mohli jsme mu říkat mrzáčku. Právě jsem makal na tyči pružiny, když se flexa kousla a vyskočila mi z ruky. Na vypínači je aretace, takže pořád běžela. Měl jsem tam akorát loket. Málem si tou zatracenou flexou uříz ruku. Kdo? Jen, koukni se. Nevím, jestli by přišel o ruku, ale na pěkných pár stehů by to rozhodně bylo. Jsi v pohodě? Bylo to hnusný. To nic. Vezmu si jinou košili. Štípe tě to, Iene? Trochu, je to povrchový. To je povrchový, to bude v pohodě. Tak jo. Nic se nestalo. Jsem ráda, že se z toho nevyklubalo nic horšího. Nějaká katastrofa. Kdybych to dostal do hlavy, to by bylo zlý. Ale měl jsem tam loket, tak se nic nestalo. Oblíknu si koženou bundu. Tyhle věci vážně nesnáším. Nechci tohle zažívat. Ian vůbec nevypadá otřeseně, přestože před chvílí chybělo jen málo a mohl se vážně zranit. Trochu se nám to sype, ale Ian je frajer a jede dál. Vždycky, když dělám s kovem, tak se mi něco stane. Jsem trochu nešika, už jsem samá jizva. Ale kašlu na to.
Nestojí to za řeč. Jen nás vyděsil. Fajn, že je v pořádku. Nejdůležitější je nestratit kvůli tomu tempo. Myslím, že celý tým už toho má dost. Už ani nežvaníme. Mám pocit, že jsme tak trochu mimo. Zase sebrat vercajk. Válí se všude kolem. Jako vždycky. Celý All Stars tým dře, aby mohl konečně přejít k lakování karosérie. Ještě zbývá několik hodin smirkování a Rhino začíná být dost nervózní. Složitost zvoleného motivu zabere při nástřiku spoustu času. Pořád brousíme. Také Ichi už toho má dost a navíc se mu čím dál tím míň líbí podoba zadní části auta. Už toho mám plný zuby. Jo? Furt se tady mažu s tím naprosto šíleným zadkem. Kde? No tady, s touhle šeredností, koukni se na to. Celý zadek stojí za houby, je to k ničemu. Nemá to šťávu. Ichi, Scotte, má cenu se o tom bavit právě teď? V tuhle chvíli už je stejně pozdě něco měnit. Oba dva dobře víte, že Rich je háklivý na všechno, co udělá. Takže tímhle ho akorát ještě víc naštvete. Kašlete na to. Jasně, jenže až se bude hodnotit, tak za předek nás budou chválit, Jo? ale nad zadkem se leda tak už klíbnou, víš? Hele, Richi, Mrknem na to. Chlapi, co blbnete? Co se vám zase honí hlavou? No tak, Ichi, no tak, Scotte, to fakt není dobrý. šmirgluju pořád dokola. A abych řekl pravdu, celou tu dobu přemýšlím o tom, že by to chtělo nějak vylepšit. Máš lepší nápad? Možná, že by bylo lepší, kdyby celý design dělal Scott. Místo Riche by byl hlavním designérem Scott. My děláme auta podle Riche nebo Scotta? To není podle všech? Tohle je Scottův design a tohle je Richův design. Opravdu? Tak to vidíš? Jo, tak nějak. To si myslíš? Jo, to si myslím. Prostě na to, kolik si tomu věnoval času, by to mohlo mít trochu šmrnc. Ichi, víš, že už se zase děláš do huby, hošánku? Jo, já nadělám do huby tobě. Tak dělej, brácho, jen mi to pojď ukázat. Porota nám to dá sežrat. Předek si zamilujou a nad zadkem vohrnou frňák. Zase budeš druhej, Rhino. Už jsem! Makejte, ať už je to hotový, už toho mám plný zuby. Zase chtějí předělávat karoserii a já se k lakování nikdy nedostanu. S tímhle motivem jsem se chtěl vytáhnout. Nejsi George Clooney, tak klídek. Mlč nebo ti natáhnu, buď sticha, už tady všechny štveš. Tak se ukáž. Rhino! Pěkně mi lezeš na nervy. Rhino! Jdi radši něco dělat. Nebo ti ji natáhnu, drž konečně hubu. Trochu se nám to začalo sypat, nejspíš. Za to mohla únava a stres. Rhino, blázne, Templeton, jdi se někam uklidnit. Zašlápnu tě. Nepřeceňuj se. Umíš velký kulový, tak už radši drž hubu. Věděl jsem, že ho to fakt vytáčí, ale nikdy bych si nemyslel, že mu vážně bude chtít dát přes hubu. Zavři sobák a makej. Jsem rád, že mě někdo držel, protože jinak bych mu asi jednu natáhl. Pokaždý mi kecá do práce. A když můžu konečně udělat něco dobrýho, tak na to kvůli vám nebudu mít čas. Nevěřím vlastním očím. Celý náš All Stars tým se úplně rozložil. Zatímco All Stars rozzuřeně bojují mezi sebou, dostávají se vyzývatelé do vedení. Jejich vůz už je připravený do lakovny. Vyzývatelé budou stříkat jako první. Z toho, jak se jim daří, jsem nervózní. Jsme první v lakovně. Bezvá, jedeme. Jdeme stříkat jako první. Zrovna teď máme auták v lakovně a uděláme mu naprosto skvělej kabát. Červený základ máme a můžeme začít dělat grafické prvky. Snad to stihneme dřív, než naši soupeři. Vypadá to, že pohádce Rhina s Ichem se v All Stars týmu vytratilo téměř všechno nadšení a zápal. Jak se nám nedostává týmového nasazení. Myslím, že v typicky napjatý situaci, jako je tahle, se lidi snadno rafnou, navíc vyplavou i skrytý rozpory. Všichni jsou totálně otráveni. Tohle musíme vyřešit a dodělat ten auták. Musíme zase máknout jako jeden tým. A nebabrat se furt v hovadinách. Zašel jsem moc daleko. Omlouvám se za to, co jsem řekl. Když jsem se naposled porval, skončil protivník ve špitále. Ale když se na to zpětně podívám, tak nám ta hádka aspoň trochu pročistila vzduch. Tak už dost keců, musíme rychle do lakovny. Ať nenabouráte. No konečně!
Chlapi, právě se díváte na auták, který vás všechny převálcuje. To musí být něco, být v All Stars. Konečně je na řadě lakování. Nemůžu udělat všechno, co bych chtěl, ale i tak to bude něco. All Stars tým se konečně dostal do 4. fáze – lakování. I Či mezi tím ve skladu našel díl, který by mohl vylepšit zadek vozu, který vypadá podle jeho názoru šeredně. Dozvěděl jsem se, že si vyzývatelé někde nasyslili spoiler. A teď se ukazuje, že se přesně hodí na náš auták. Nevím, pro který ročník je tenhle spoiler určený, ale když ho tady přiřízneme, bude pasovat. Teď můžeme sjednotit předek se zadkem, takže nebudou vypadat tak rozdílně. Tým vyzývatelů se na druhé straně garáže snažil posledních 8 hodin opravit kapotu, kterou Merton špatně vyřízl. Je nutné všechno začistit, aby okénko a kapota tvořili celek. Je to ovšem velmi pracné a náročné na čas. Brandna čeká několik hodin broušení a zarovnávání, aby do sebe oba díly přesně zapadly. Musíme to udělat tak, aby okýnko tvořilo součást víka a nevypadalo zapuštění. Rhino bez přestávky zuřivě lakuje a daří se mu stahovat náskok vyzývatelů. Ti uvažují o změně motivu nástřiku, i když dokonce zbývá necelých 6 hodin. Vejdu do lakovny a vidím, že Jason a Derek místo toho, aby dokončovali nástřik, stojí za autem a o něčem se dohadujou. Jdu ven, chvíli dělám svoje a za 10 minut, když jdu kolem, jsou na stejném místě a žvaněj. Chlapi, koukejte to dodělat, hněte sebou. Spolu s Derekem probíráme různé možnosti, jak ten náš auták ještě trochu vylepšit. Bavíme se, když tam vlítne Mert a začne na nás hulákat. Není čas, není čas! Co kdyby se tu vypadnou Mrzněte sebou, ať je to hotový. Už mě to vážně leze celý krkem. Je to Derekův návrh a já to mám na starosti. Mert je mechanik, ať si vyčistí vercajk, utáhne nějaký šroub nebo tak něco, ale neleze do lakovny. Chápe do háje, co to mělo být. Musíte se rozhodnout. Hele, dělá, co může a snaží se vymyslet něco fakt suprovýho. Pár minut navíc nás už nezabije. Já se nenavážím do lakýry pro nic za nic. Je třeba to dodělat. Hele, dej si pauzu a uklidni se. Proto jsem šel sem, Musíme se dát dokupy. Tak se o to postarej, dej mě pokoj. Dodělej sakra ten pitomej interiér, zatím vůbec nic nefunguje. Sever se, adi se projít. Vypadni odsud a vrať se, až budeš v klidu. Proč? Dobře, tak já vypadnu. Budu chrápat a nevrátím se. Co ty na to? Fakt bych si moc přál, aby Mert aspoň na chvíli někam zmizel. Tohle je napitel. Měli by do toho jít s chladnou hlavou, jako my. My se nehádáme. Milujeme se. Ač k smrti unavený dodělává Rhino svou práci. Asi tu nejlepší, jakou kdy odvedl. Padám sice na hubu, ale hlava mi pulzuje vzrušením, protože tohle se mi fakt povedlo. Podařilo se mi udělat práci, která by normálně trvala týden za nějakých 12 hodin. Mám ze sebe vážně radost. Jedem! I když zajížděl tým All Stars do lakovny až jako druhý, má první hotovo. Vyzývatelé nevěří vlastním očím, jak jsou jejich konkurenti dobří. Je mi na nic. All Stars si tlačejí tu svoji káru, já na ní koukám a říkám si, o můj bože, jak tohle máme porazit. Mrkněte na to, náš auták je pořád v lakovně, ještě neuschnul a už by měl být venku. Možná byste měli přestat civět a radši se pustit do práce. Už zbývají jen 4 hodiny. Kapota je pořád bez laku a všude se povaluje spousta nenamontovaných dílů. Gearhead garáž na tom nejsou dobře. Musíme sebou hodit. Půjdeme do lakovny během vypalování barvy. Bude tam 140 stupňů. Je mi fuk, jestli to auto bude mokrý. Musíme ho kompletovat. Protože jsou ve skluzu, nezbude vyzývatelům nic jiného, než zariskovat a začít montovat díly na auto už během vypalování laku, kdy teplota v lakovně dosahuje až 140 stupňů. Budeme tam jen chvíli, Merte. Já vím. Barva je ještě mokrá. Jo, vidím. Aniž by se dotkli laku, musí tým odstranit pásky, nasadit kola a namontovat světla. Budeme muset počkat trochu díl, než ho vytáhneme ven. Skutečně zoufalý krok. Je tam o 4 stupně víc než na nejteplejším místě planety. Chlapi, musíme to dostat ven. Celý tým musí jednat velmi rychle, jinak některým hrozí úžeh nebo dokonce srdeční infarkt. Lepí to. Jo, je to mokrý. Pozorec se nedotkneš ramenem, ani netušíš, jak moc to auto potřebujeme dostat ven. Je to pořád mokrý, ať se toho nikdo nedotkne. Pár kilo tady vypotíme, co?
Do konce zbývají pouhé 2,5 hodiny. Motor týmu All Stars stále není připravený k nastartování. A co je horší, Tina zdaleka nedokončila vnitřek vozu. Ještě toho zbývá moc a já musím dovnitř a začít instalaci v kabině. Jsme na tom časově tak blbě, že se tomu ani nechce věřit. Začínám mít pocit, že ten vnitřek nestihneme. Tečka. Zbývá 1 hodina a 15 minut do konce. Vyzývatelé vlakovně udělali, co mohli a nyní musí auto dostat zpátky do dílny, aby tam dokončili montáž zbývajících dílů. Pozor na dveře. Musíme vytlačit auto z lakovny, jenže barva ještě není zaschlá, takže nemůžeme na nic šáhnout. Ale nějak to vytlačíme. Nedotýkejte se laku. Zaber. Pozor na lak! Všichni zatím od auta pryč. Lakovna je konečně prázdná, takže tým může začít stříkat víko motoru. Už teď je ale jasné, že během zbývající doby nemůže barva zaschnout. S kapotou budeme čekat, co to jen půjde. Jestli na ní někdo šáhne moc brzy, zůstanou tam otisky prstů a všechno bude v háji. Proto se snažím, aby zůstala v lakovně až do poslední minuty. Zbývá posledních 45 minut. All Stars tým se konečně odhodlal nastartovat motor. Otoč klíčkem. Znova. Oba motory jsou plně funkční, takže se týmy mohou konečně soustředit na poslední fázi přestavby. Kompletaci a instalaci interiéru. V týmu All Stars teď musí přiložit ruku k dílu opravdu každý, jinak nebude interiér včas hotový. 30 minut do konce. Zbývá 30 minut. Už mě to nebaví. Je to pokaždý stejný, ale tentokrát to nestihneme. Jsme bez šance. Dokonce nezbývá ani půl hodiny a vyzývatelé mají problém s vypalováním laku na víku motoru. Po půl hodině je pořád vlhké. Ale pokud ho má tým namontovat včas, nelze už na nic čekat. Času už není nazbyt, takže budeme muset do lakovny pro víko. Jenomže je ještě vlhký, takže se ho nesmíme dotknout. Budeme ho na to auto montovat hodně opatrně a hlavně bez doteku. Nebude to legrace. Tohle musíme udělat sakra opatrně. Všichni dávejte pozor. Máš u sebe šrouby? Už jen 15 minut do konce. 15 minut, hoďte sebou! Makáme! Jedeme, to dáme. Snažíme se na auto namontovat víko, který je pořád vlhký, ale furt nám to nesedí. Jak to budeme mít správně, tak víko vepředu nadzvihněte. Víko má být připevněno k pantům v přední části otvoru pro motor, ale díry pro šrouby nepasují. Podle mě to musí jít níž. Posledních 5 minut. Zatímco se vyzývatelům nedaří víko usadit, nezbývá All Stars týmu dost času na instalaci výplně dveří a sedadla řidiče. Tina dodělává polstrování. Ostatní se vrhli na doplňky a zbývající součástky. Dneska to bude off-house. Ale jedna věc chybí. Iane, máš tašku se spojovákem, potřebujeme šrouby na sedačku. Zbývají 3 minuty. Zatímco All Stars se snaží najít šrouby, vyzývatelům se nedaří usadit víko motoru. Auto bude bez víka a my budeme za idioty. Dělejte, přidejte, fofrém! Na mý straně jsme daleko. Jen 1 minuta. All Stars nakonec ukotvují sedadlo řidiče úplně jinými šrouby. Potřebuju ještě jeden. Ještě jeden šroub. Tady je. Pět, 4, 3, 2, 1. Odložit nářadí. Všichni ihned odloží nářadí. Je to neuvěřitelné, ale vyzývatelům se podařilo víko namontovat 1 jedinou vteřinu před limitem. Tuningové války. Nastává čas předvést obě auta. Přichází chvíle pro hodnocení upravených aut. A na tuto práci jsme povolali ty nejlepší z oboru. Jimmy Shine, světově známý stavitel aut a automobilový závodník. Jeho agresivní výtvory z něj udělali legendu ve světě hot rodů. Mad Mike,
Nejvíce se proslavil špičkovými úpravami vozů v pořadu Pimp My Ride. Je géniem přes elektroniku a stojí za některými z nejatraktivnějších předváděcích vozů. A George Barris, takzvaný dědeček a král všech úpravců. Vytvořil některé z nejznámějších vozů na světě, včetně Batmobilu a vozu pro natáčení pořadu The Monsters, Monster Auto. Tito chlapíci jsou připraveni k prozkoumání každičkého centimetru obou korvet. Posuzujeme 4 kategorie. Kritéria hodnocení. Interiér, exteriér, motor a výkon. U testu výkonu budou porotci posuzovat zrychlení vozu z 0 na 100 a ovládání vozu ve slalomovém testu. Oba týmy zvolili nízkoprofilové gumy pro maximální ovladatelnost při vysokých rychlostech. Vyzývatelé osadili svůj vůz 250 na všech kolech. All Stars vsadili na uší 245 na přední nápravě, které autu pomáhají lépe zatáčet. Uvidíme, jak si povedou. Nejprve vyzývatelé. Projedem se. Když jsem do auta poprvé nasedl, nastartoval a zařadil, byla to docela pecka. Bylo mi jasný, že se pěkně svezmu. Dobrá ovladatelnost, hladký řazení, slušná akcelerace, silný brzdy. Fajn auták. To je ono. To je ono. Tohle je fakt skvělý. Perfektně se ovládá. Miluju ho. Skvěle ovladatelný. A fantasticky zrychluje. Když jsem s ním jel, všimnul jsem si, že budíky jsou naklopený směrem dolů, na moje stehna. To je problém. Když člověk řídí, není na ně vidět. Co je tohle? To je plexi? Slušná práce, hoši. Ty koncový světla se vám povedly. Pěkně zarovnaný a zapasovaný do zadního panelu. Vážně moc vkusně. To koukám. Kdo dělal interiéry? To jsem byl já. Teda bez debaty, pan Čalouní. To se nám podařilo udělat na 100%. Pěkný. Co je to? To vypadá jak bradavice na něčím nose. Za to můžu já, položil jsem si tam svačinu a zmrvil jsem to. Cože? Tohle fakt udělala svačina? Dal ti za to někdo ráno? No... Zdá se mi, že jste vyřízli z originálu koncový světla a udělali z nich přední. Přesně tak. Připadají mi nudný. Přijde mi to, jako kdybyste urvali světla z nějaký divný lodi a prostě je naplácli na předek. Docela jste hráli na jistotu, chlapi. Karosérii jste moc neupravovali. Fakt jste se drželi zpátky. Není na tom nic špatného, ale moc bodů to nehodí. Líbí se mi, že to je klasický, opravdový americký sporták. Každý mu nakope. Skvělá akcelerace a bezvadný řízení i brzdy. Sedačka je na nic, když dupneš na brzdu, vyhodí tě přímo proti přednímu sklu. Tohle je jak ve fitku. Volant začal klouzat nahoru a dolů, když jsem měl na tacháči asi tak 120 v hodině. Tak bezpečnost nevypadá. Auto vypadá úžasně, celkem dobře jede, ale s pocitem bezpečí bych si do něho nesednul. Ta barevná kombinace vypadá zvláštně, tak divoce. Já jsem taky divočák, tak mě ty barvy sedějí. Člověče, tohle jsou nejúžasnější kola, jaký jsem kdy viděl. Díky. Sladění kombinace lakování karosérie a barev disků je perfektní. Ten spoiler jste chtěli od začátku, nebo vás napad později? Jo, až později. Mně to přijde dobrý. Kdo by myslel to kulatý přední světlo, takhle sestavený ze 4 reflektorů? Mně se to nelíbí. Vyrůstal jsem na vašich stavbách a věřil, že to oceníte. Příště nemysli na to, jestli něco ocením, jo? Dobrá, budem si to pamatovat, Georgi. Interiér mi přijde nějaký nedodělaný. Tohle jste mohli klidně začistit a tohle vypadá jako, že jste na tom chrápal. Nechceš vylízt?
Je to auto vítěz? Jo. Zaručeně. Je na něm všechno extrémní. Proč bych měl hlasovat pro vaše auto? Skloubili jsme dohromady klasický a moderní styl navenek i uvnitř. Integrovali jsme audio do polstrování, pěkný exteriér, dobrá ovladatelnost. Je to auto, za kterým se každej otočí. Spousta lidí si ho prohlídne. Tohle je auto na klíč, se kterým je možný jet kamkoliv. Je to frajerský auto. V něčem máte pravdu a v něčem ji nemáte. Ať už vyhrajete nebo prohrajete, nebo to bude plichta. Rozhodně to byla super soutěž. Takže lidi, po 72 hodinách těžké dřiny a občasného jiskření tady máme výsledek. Je na čase oznámit, kdo vyhrál a kdo prohrál. Tým All Stars se znovu pokusil prokázat, že je nejlepším v oboru a zároveň obhájit svoji pozici. Myslíte si, že je vaše auto vítězem? Bez pochyby. Má styl, je osobitý a technicky na úrovni. Vypadá to, že si věříte. Vyzývatelé se snažili ukázat, že patří do stejné ligy a chtějí si odsud odvést svoji korvetu i tu vaši. Když prohrajete, pojedete domů s prázdnou. Jak moc si věříte? Máte na vítězství? 100%. Baví nás auta stavět i s nima jezdit. Dobrá, rozhodčí, vy máte obálku. Děkuji. Vítězem tuningové války jsou Gearhead Garage. All Stars prohráli, protože jejich auto nebylo spolehlivý. Sedačka je na nic. Vyhodí tě přímo proti čelnímu sklu. A ani bezpečný a no prostě až moc věcí na něm nefungovalo. Já jsem to neprohrál. All Stars prohráli, ale věřím, že je to neodradí od riskantních rozhodnutí. Právě tahle schopnost je jedním ze základních pilířů celý show. Vždycky se snažíme jít zase o krok dál a prostě nás to trochu zmáhá. Teda pokud se týká porodců, trochu mě naštvali. Myslím, že se nerozhodli správně. Ale na druhé straně, náš auták se moc neukázal v kategorii výkonu a když auto nejede, je k ničemu. Porazili jsme All Stars v jejich vlastním prostředí a v tom, co umějí nejlíp. Užili jsme si to a doufám, že i oni. A užijeme si i jízdu v obou našich korvetách. Vyzývatelé si zasloužili vyhrát. Jejich auto má styl, je to extra třída, je skvělý zvenku i zevnitř a úžasně jede. Jasně šli do toho na jistotu, ale dokázali všechno dodělat během 72 hodin. Postavili něco, v čem bych se s radostí svez znova. Gratuluji týmu vyzývatelů a vy se určitě dívejte za týden, kdy budeme mít nová auta, nový tým vyzývatelů a další díl té největší a nejdivočejší show v upravování aut. Tuningové války. České znění vyrobila C21 společnost s ručením omezeným.